na svých cestách jsme potkávali spoustu místních, kteří vlastně, když jsme řekli Czech Republic, tak řekli oborský fotbal. A byla to jedna z těch věcí, která nás propojovala s místníma kulturama. Motivace 2016 má dvě polohy. Jedna poloha je pro kluky z Czech Team 96, a to je motivovat je vlastně k tomu, aby poznali něco jiného, v našem případě hlavně nádechové potápění a přístrojové potápění, aby si zkusili vlastně ponory a život úplně v jiné dimenzi, jako je moře. Druhá dimenze je přivést fotbalové legendy na Bali a přivést je mezi kluky, kteří o nich snili a vždycky vlastně si brali za úplně neuvěřitelný, že by mohli si s někým takovým zahrát nebo zatrénovat. Musím říct, že to pro mě byla velká výzva, bylo to poprvé, co jsem to zkoušel a vlastně na první nádech jsem se nadechl necelých 40 vteřin a nikdy bych nevěřil tomu, že po relativně krátkém tréninku, józe, protažení, stretchingu jsem schopný se potopit přes 3 minuty, což pro mě bylo velice příjemné překvapení a je to sport, který určitě je velice zajímavý a nikdy bych nevěřil, že budu schopný se nadechnout víc než na 3 minuty. A člověk, když si uvědomí vlastně, co dokáže, protože když někdy jsem zkoušel zadržet dech, tak jsem vydržel třeba minutu a půl nebo 2 minuty, ale to, že bych vydržel 3,52, tak to bych si nikdy netipnul ani. No. A první zkouška byla taková, bylo to seznámení se vůbec s tou vodou, jak by se člověk měl chovat, co by tam měl dělat, tak dále. A pak už to šlo na ostrov a tam jsem právě těm mladým borcům tady ukázal, že na to máme. I na to máme. Hlavně Franta to má, pozor na to. Nakonec teda se mi podařilo nějaký ty výsledky udělat dokonce. Dokonce jsem se zlepšil, já nevím, v tom freedivingu o nějakých 1,5 minuty, takže to jsem nečekal, což bylo super. No, je to prostě další nová výzva, no. Ještě nejsme starý. Přece jenom ty časy byly poněkud slabší. Měl jsem asi 1,44, což oproti mým kolegům, starším kolegům, bylo velice slabé, ale když jsem viděl France, který ve svém věku udělal 4 minuty 15, tak věřím, že jak budu stárnout, tak ty časy půjdou nahoru. Pocity mám bezvadný, ale já jsem hrozně naštvaný, protože jsem byl asi pátý. A kdybych viděl, který v kluzovkách nemehla byli přede mnou, tak bych tam určitě vydržel o minuty. Jo. Kdyby mě někdo říkal před měsícem, že se zlepším, já nevím, co já vím, můj čas byl na začátku nějak minuta 15 a že se zlepším na o 2 minuty až na 3:15, tak bych tomu opravdu nechtěl uvěřit a takže úplně jsem z toho nadšený, jako jak se dokáže člověk, jak to tělo vůbec reaguje, jak se dokáže zlepšit jako během prakticky pár hodin.
Já bych tady chtěl hlavně vyzběhnout naši instruktorku Míšu, která nám opravdu dala takovou tu motivaci. Já sám o sobě, nebo je to tvrzeno, že já jsem motivátor, a já opravdu musím říct, že ta nám dala právě v tomto směru takový ten náboj k tomu, pojďte to vyzkoušet, posunte ty svoje hranice, a v tomto směru já jsem rád, že jsem tohleto absolvoval. Tak protože to pro mě byl vůbec první ponor, tak samozřejmě nejdřív obrovská nervozita a pak strašné uklidnění. A teď mám pocit po nějakém čtvrtém ponoru, že asi to je taková malá nemoc, která se něžně roznáší a vypadá to, že mi to hodně chytlo. Určitě bude příležitost, tak ty ponory budu opakovat a určitě si udělám kurz. To mám dobré, teď jsem asi po třech letech, když jsem byl znova ve vraku a viděl jsem, jak to krásně obrůstá, zarůstá, jak se tam usídlují hejna ryb, tak určitě je to paráda. Tak místní vrak byl potopený, jestli se nepletu, někdy před 3 lety. Na iniciativu Jindry Soukala, spolumajitele Relaxu Bali, který tady z toho chce vytvořit a vytváří podvodní rezervaci. A i z toho důvodu po dlouhým úsilí a vlastně zapojení i místní vlády se mu podařilo sem dostat vlastně rák, což je loď přes 35 metrů dlouhá. Dokázali tady před rezortem po vyčištění, odmaštění všech těch věcí, které s tím byly svázané, potopit. A dneska vidíme, že to moře přijalo velice aktivně a že dneska začíná zarůstat krásně. Stahují se tam a zabydlují se tam hejna ryb. Napojil na to projekt, kde vlastně zkoumá, jak ten vrak se bude chovat pod vodou v čase, což je já s odstupem 3 let, když jsem tam byl teď znovu, musím říct, že se to daří a je to velice pozitivní věc. Ten ponor byl povedený, viděli jsme hodně korálů, potápili jsme se u útesu, takže ponor byl opravdu pěkný a příjemný. Je to úžasný, no. Člověk se potopí a v podstatě už v metru vidí ty krásy, takže jenom pozitivně a myslím si, že možná v tom budu pokračovat a určitě ještě než odletíme, tak se jednou potopím minimálně. Tak ono nešlo ani o ten výsledek a skorování, ale o ten zážitek, o to zblížení se vůbec, jako, nebo nějaké propojení tady s tou kulturou a s něčím naprosto neznámým, protože já jsem tady teda osobně poprvé a strašně mě překvapilo to prostředí, jak nás přijali, jakým způsobem se k nám chovali
a i to utkání. Tam mě překvapilo třeba to, že to vzali strašně vážně, že bylo na nich vidět, že nechtějí prohrát, naopak, chtěli nás porazit. A to vítězství si cením, protože v tom počasí, ve kterém jsme hráli a proti komu jsme hráli, tak to samozřejmě i pro Czech Team 96 je další obrovský vítězství. Tak zápas s Balim je zaskočil v tom, že jsme nebyli připraveni na to, že jeden poločas budeme hrát proti mužstvu do 23 let a až ten druhý poločas proti A týmu, který hraje asijskou ligu, ale postavili jsme se k tomu jako vždycky v drtivé většině až na pár kluků, který jsme si museli půjčit z místního týmu. Jsme fotbal všichni hráli na top úrovni celý život, takže jsme se k tomu postavili a samozřejmě pro nás asi nejnáročnější bylo to počasí, na který my nejsme zvyklí, ale nakonec jsme ho zvládli a ukázali jsme snad místním, že ještě furt nejsme tak starý, aby nás dokázali porážet. Zvládli jsme to, terén byl taky těžký, ale tam spíš jde o to, že jsme v podstatě hráli proti klukům, kteří byli o 20 roků mladší než my. Vyhráli jsme, druhý polčas byl trošičku těžší, protože na nás nastoupili ti seniori, ale dovezli jsme 3 body zvenku, takže byl to vyčerpávající, ještě teďka se z toho trošku dostávám, ale myslím si, že to byl krásný zápas, přátelský i fanoušci a že si to doufám užili. Tak ten první poločas jsem ještě jakž tak zvládnul, přeci jenom potom už v tom druhém poločase už mě začaly síly docházet. Nakonec jsem musel přepustit místo asi na 10 minut místnímu trenérovi, který vypadal jako Charles Bronson. Takže jsem mu říkal, Charles, pojď na to na 10 minut. No a pak se nám teda podařilo hlavně, a to bylo hlavní, dokončit zápas vítězstvím a bez zranění. Takže to bylo důležité. Jsem rád, že tu utkání jsem absolvoval a přesně se odehrával v tom duchu, který já, proč na tyhle utkání jako jezdím nebo hraju. Je prostě, mám kolem sebe skvělý spoluhráči, kteří něco dokázali a jsem rád, že s toho můžu toho součástí tohohle celého týmu. My jsme sem přijeli ukázat těm daleko mladším hráčům, že u nás se hraje dobrý fotbal. Přijeli sem obrovský legendy fotbalu v Evropě a myslím si, že jsme to ukázali se vším všudy. Narazili na profíky se vším všudy. Jsem rád, že kluci objevili velice aktivně podvodní svět a že věřím, že některý z nich už se ptali tady, jestli si můžou udělat kurz, takže se k tomu určitě budou vracet a za to jsem já velice rád. A samozřejmě fotbalově vyhráli jsme, takže to splnilo všechno a
hodně jsme si tady odpočinuli, což byl příjemný bonus a potkali jsme tady spoustu zajímavých lidí, takže já to hodnotím jedině kladně. Každý jsme se snažili všechny věci, které jsme dělali poprvé nebo ne moc často, tak jsme se v tom zlepšovali a hlavně potom ty tréninky třeba pro ty děti tady ze školy a takový si myslím, že bylo velmi motivující pro ně, proto aby třeba se víc snažili, zapojovali se do toho sportu a myslím, že to mělo, nebo má, že to dobrý význam. Vždycky se rádi setkáváme, prostě si to vždycky užíváme, až jsou fotbaly nebo golfy. Tenhle ten pobyt je úplně nádherný, protože strávit takhle tady dva týdny v tomhle tom krásném prostředí, mezi tím si zahrát fotbal, dát si tam nějaký golfíček, máme tady potápění, takže ta akce má prostě jenom samý super, no, takže jenom pozitiva. Už jenom tohle zorganizovat byla obrovská výzva, dát to dohromady, ty kluky vlastně přemluvit, protože nikdo nevěděl vlastně do čeho jdeme, tak už to samo o sobě byla úžasná výzva. To, že se to podařilo a navíc se nám tady povedlo vytvořit nejenom s hráčem, ale i s těma rodinnýma příslušníkama úžasnou partu a že jsme se tady opravdu těch 10 dní úžasně bavili, nejenom fotbalem, potápěním, ale i ta společnost se bavila sama o sobě, takže zažili jsme spousty legrace a bylo to fajn. Myslím si, že to je krásná destinace. Jak dovolená, tak člověk, pokud se chce podívat na tu historii, na ty památky, tak opravdu je na co se dívat. A já jsem si 100% jistý, že tady nejsem naposledy a příští rok bych opět rád zavítal sem a doufejme, že to bude ještě v lepší sestavě. Já jsem, jak se říká, pro každou dobrou věc, když to přinese nějaké výsledky a co se týče vůbec tady toho celého projektu, já si myslím, že to je jenom dobře, když se lidi snaží pomoct druhým a kteří prostě nevědí o tom lepším světě, jo, takže za mě určitě jako na výbornou. Top. Když přijde šance znova sem přijet, tak tady budu a znova nenecháme nic náhodě, protože tady přijel Czech Team 96, pane. Motivasi, náš společný projekt kluku z Czech Team 96 a rezortu Relax Bali, měl jediný heslo. Follow your dreams, následují své sny. A to si myslím, že za těch 10 dní naplnili pánové velmi bohatě.